Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru FIFA 17 z kariéry trenéra za tým Tottenham. Jdeme na finále asijského poháru Elite. A možná bylo unáhlené kupovat hráče, když vlastně získal dostaneme, pokud vyhrajem 12 milionů. Ale tak co už, to jsem já prostě. No. Já mám unáhlené vole věci, které jsou úplně nesmyslné. Ale dobré, jdeme na zápas, jdeme rovnou na zápas. Tahle stava je dobrá. Doufám, že Bayern porazíme jako v základní skupině. Bude to těžké hodně, ale věřím, že to zvládneme. A jdeme na to. Tak, FC Bayern a Tottenham Hotspurs. Finále asijského poháru Elite začíná právě teďka. A vidíme, sestava je úplně silná, je tam Lewandowski, je tam Robben, Arturo Vidal, akorát Denisov tam zůstal, no, ale je tam i Lewandowski, jak jsem zmínil, Alaba, takže síla teďka bude mnohem vyšší u Bayernu. Tak, Igor Denisov, to už je Robert Lewandowski, Lewandowski Vidal, Vidal už měl první obrovskou šanci a minul. Alderweireld, Vertonghen, to je zase balon, který letí dobře. Bellarabi, střílej a Neuer chytá jeho střelu, takže Manuel Neuer dneska chytá tohle finále, bude to mnohem těžší, než když chytal Stark. Tak zase Vertonghen. Vertonghen už hledá Son Heung-mina, Son Heung-min už se zase bude chtít uvolnit, ale Alaba to věděl. A nemá teď skvěle, má to tělo, ale Alaba nakonec ho obere. Ribéry. Alaba. Vidal. Xabi Alonso. A Frank Ribéry. Arturo Vidal. David Alaba. A teď už asi Frank Ribéry, Xabi Alonso. Arjen Robben. Arjen Robben pálí velmi zajímavě. Ale zatím mimo branku. Alderweireld. Dembele, ale balon nahrál přímo Arturovi. Je znát, že už ta stava je mnohem silnější, už ten zápas není tak lehký, jako byl minule. Dneska si myslím, že já dostanu první gól. Takže zatím jako jsem nejsem schopen nějak chytnout. Lewandowski, ale Lewandowski mu se vůbec nepovedla střela. Se potom špatně hraje, když se vám nepovede ani střela. To je špatný, to je špatný. Arjen Robben, další špatná rozehrávka a perfektně Hugo Lloris. Rose. Ani teďka jsme se neodhačkovali z našeho území. A není to opět gól. Neuvěřitelné, jaké štěstí máme. A naopak Dele Alli otáčí hru. Boateng ho zastavil. Ale oni nedali obrovskou šanci, to ani nechápu, jak to nemohli dát. Opravdu nechápu. Perfektně Dele Alli, teď jsem to měl udělat. Udělal jsem to v pravou chvíli. Hele, přímák jo, tak tam bych dal nějakýho leváka, pokud máme leváka Dembele. Zkusíme Dembeleho, on sice asi nebude tam na dvakrát. Žlutá karta, ano, posunuli se. OK, ale nemyslím si, že to byl jakože špatný přímák, ale vůbec se mi neukázala ta čárka, kolik tam natahuju vůbec. Jsem ani nevěděl, kolik vlastně dávám. Walker. Bellarabi, udělal to skvěle, udělal to skvěle, udělal to skvěle. No a heleme se, Bellarabi málem byl zase u míče. Byla riskantní situace.
Son Heung-min a Manuel Neuer. Vertonghen pálí, pouze dovedala. Volker skvěle to zvládl a... No, ty by to chtěl zase podržet balón, chlapci. Robert Lewandowski. Ne, kde pak? Belarabi už má míč, ale zase udělal chybu. A leží tam zraněný, to není dobré, to není vůbec dobré. A je to bohužel gól. První inkasovaný gól. Robert Lewandowski nám dává bohužel první branku, ale Karim Belarabi tam leží. A popravdě nejsem zrovna dvakrát nadšený. Protože zraně, aby se vám zranil Belarabi, tak bych musel koupit asi nějakýho hráče, protože přece jenom Lamela není opravdu kvalita. A Eriksen je stále zraněný. Není to dobré, není to vůbec dobré. Ale vypadá to, že Belarabi je úplně fit, takže můžu být klidný. Dele Ali. Ztratil balón. Lože Aaron Robben. Aaron Robben bohužel zase se uvolňuje. A je to 2-0 pro Bayern. Vypadá to, že Igor Denisov dává gol. Ale úplně jsme se zasypali, naše hra se úplně zasypala. Robben si zase prošel úplně bez nějakých problémů až pro gólovku. A on gól opravdu dává, Igor Denisov. Tak teď musíme dát dvě branky. Wanyama. Belarabi, musíme od obrany, takže rovnou takhle. Faul na Wanyamu. Belarabi skvěle. Belarabi velmi dobře. Harry Kane nedává svůj první gol, ale Dele Alli už střelu doráží, ale Kane, škoda, že Kane trefil tyčku, naštěstí tam byl u toho všeho Dele Alli, který potvrzuje obrovskou formu a dorazil tuhletu střelu, když tohle už byl, dejme tomu, už velmi lehký gol, ale krásná akce, teď jsme si to skvěle zahráli. 2-1. A Dele Alli dává čtvrtý gól na asijském poháru elit. Opravdu perfektní hráč. Já jsem zatím úplně spokojený, když jde o branky a Deleho Alliho. Jako takovýho. Odvádí zatím skvělou práci v tom, že dává góly. Ale potřebujeme ještě jeden taký kousek. Aby jsme aspoň mohli hrát prodloužení. Ale mě nedostat třetí gól, to by asi nebylo to na dvakrát nejlepší. Teď je Rose skvěle a už posílá Dembeleho. Dembele už vidí Harryho Kanea. Harry Kane už posouvá na Karima Belarabiho, jak kdyby se už trošku hra otevřela. Škoda, Son Heung-min se nedostal nakonec až tu šance. A ještě... Aaron Robben. Aaron Robben. Tohle je šance, jako hrom zase, Aaron Robben zase utíká. Belarabi, musíš utéct. A Belarabi to zvládl skvěle a teď už vidí, že by mohl se dostat i do šance, protože Alaba trošku podcenil souboj právě s ním. Škoda, že Arturo Vidal nakonec byl ten, který zastavil celou situaci, to je škoda. Joris parádně. Po několikáté mě zachránil, Hugo Joris opravdu chytá velmi dobře a i Ribéryho střelu teď parádně pokryl. 2-1. Potřebujeme dát ten vytoužený gól a ušel do hry Kingsley Coman.
Zase mám trošku lagy. Liplám. Aaron Robben. A Bela Rabiu, krásná akce, škoda, že tam byl zase Arturo Vidal. Je to Dele Alli, který zaujal místo. A už je ve střelecké šanci, dokonce až Dele Alli, perfektně pokryl balón. A tohle už má bohužel Manuel Neuer. Walker. Bela Rabi. Bellarabi vyrovnává. Karim Bellarabi. Perfektní akce. Nikdo nebyl schopný Bellarabiho zastavit a nakonec se dostal až ke skele a vyrovnává. To byl prostě povedený nákup. Karim Bellarabi byl nejlepší možný nákup, který jsem tím udělal. A jak on, tak i Dele Alli, ti mají obrovskou fazonu na asijském poháru elit. Oba dva jsou výborně vybavení. Důležitá branka. A zápas je úplně od znova. 2-0 na 2-2 proti Bayernu. OK, proč ne? Coman. Dembele, Dembele, skvěle, skvěle. Dele Alli. Harry Kane, a teď se mu tam zase pletl Dele Alli, to je zase škoda tentokrát. Mohli dát třetí gól a teď to prostě pokazí Dele Alli. Teď má poslední dobou hodně jako chuť se plést jakože do cest. Poslední dobou hodně jakože. To je taková jedna věc, co mi na něm vadí trošku. A rohový kop vybojovaný. Uvidíme, jestli Karim a Bellarabi vystřídáme, nebo ho necháme, a už je unavený. Má tu výdrž na houby, ty vole. Ne, že ne? Tak a ještě, a dokonce Alli je unavený, jo. Tak to se mi moc nepotěšil, brácho. Tak Mason tam půjde. Dyer a Dyer, tak a máme to kombinované. Erik Lamela opět v základu. Doufám, že Erik Lamela bude tím pravým. Ty vole, on tam prostě vejde do té cesty, ten můj hráč. Je škoda, ale máme furt balón. Vyšel Juan Bernat. A okradl nás o balón, takže pozor. To je špatně, Danny Rose, to je špatně. Arturo Vidal. Teď jak kdyby věděl o nabíhajících hráčích a posílal tam balón. Pozor, Joris skočil! Perfektně Hugo Joris! On tam bohužel předtím skočil po míči a nakonec dokázal se nějak skvěle vyrovnat a ještě takhle zablokovat střelu Ariana Robena. A do hry jde ještě Brazilec Hulk místo právě Ariana Robena, který odehrál výborný zápas. Já nemůžu prostě říct nic víc než prostě bravo Ariane, fakt. Trápil nás tam nehorázně. I teďka ukázal, jak je velmi silný na míči. A ještě Igor Denisov, střelec z druhé branky. Pouze mezi diváky poslal balón. Lamela. Chtěl by to uklidnit hru. Tady bohužel stál Arturo Vidal. Tam by chtěla větší podpora hráčů, nějaký náběhy. To je zase skvělá práce Kyla Walkera.
Harry Kane, není to gól. Ale nádherně Harry Kane. A hele, se Erik Lamela bojoval o hlavičku, ale nakonec to vyhrál Neuer. Tak, Boateng. Juan Bernat. Kingsley Coman, ještě jak kdyby tušil, že ta šance tam je, ale tady Hugo Lloris drží míč. Kyle Walker. Bernat se nestíhá vracet. Šance a to je gól. Erik Dier dává třetí gól. Perfektně Kyle Walker tady se nenechal prostě zastavit a tady Erik Dier bez problémů dává třetí branku. A vypadá to, že finále je rozhodnuté. Parádně jsme ho otočili. Prostě hrajeme do 90. minuty, nezdáváme to a výsledek je rázem úplně jiný. Z 2-0 na 3-2, to je perfektní otočení proti Bayernu. Ještě musíme zapracovat a tady už je Son Heung-min, tam už vyveze balon mimo. To je Ryan Mason. Je čerstvý, ale to taky Juan Bernat, který ho, ten balon bohužel vzal. Ještě nějaký nákup, Danny Rose to má bez problémů. Škoda. Ještě Mats Hummels. Ale to bychom už mohli zvládnout. Ještě Vertonghen, bohužel byl ovšem přetlačen Rafinhou. A Vertonghen, a teď už jdeme ven okamžitě. Kane. Tohle je míč, který má Lamela. To bychom to mohli zvládnout, Bernat. Tohle by neměl už stihnout Coman, ale ještě stihne. Výborně Kyle Walker. Štěrhový kop. A do hry půjde ještě Douglas Costa. Douglas Costa je připravený. Tak uvidíme, co Douglas Costa. Neuer. A tohle už je šance, kterou může využít Mason. Je tam prázdná branka a Mason ji netrefuje. Škoda. Mohl to být nádherný gol. Kolika se takhle gola dal? V 17. Co to teďka vlastně ohraju od toho 14. července přibližně. Nebo od 13. Už se mi dvakrát takhle povedl gol dát. Ale zvládli jsme to. A titul je náš z tohoto azijského poháru Elite. Výborně, 12,5 milionů navíc na účet. To znamená, že bychom mohli koupit nějakého velkého hráče. Opravdu světového hráče. A mě napadl Alexander Lacazette nebo Marco Reus. Je tam těch hráčů opravdu hodně. Nebo i zmiňovaný Kingsley Coman. Perfektně. A dáme ještě jeden zápas. To bude... Teď nám to určitě řeknou, ty vole, máme 12 milionů. Na účtě. Navíc. A tak je tam nabídka na přestup. Pět milionů? Ježišmarja, jenom jo. Tak uvidíme, jestli přijde ten Memphis Depay, ale já se na něho vyseru. Já ho seru. Koupíme nějakého světového hráče, opravdu dobrýho.
A Calhanoglu ne, Žužák ne, Alonso ne, Ture, tak tu nic. Dáme mu lehkou a dribbling se mu zlepší výborně. Tak ještě vytrvalost. Koho ještě vylepšit? Asi Trippiera. Musíme. To je Viral, jo? Ne, kde pak? To je můj top obránce. Toho vám fakt nedám. Tak vezmeme to Depaye, sedem to. 36 milionů. OK. Takže Memphis Depay. Naše nová posilka. Nebudu ho prodávat, má dobré hodnocení, je mladý. A jako tam potřebu na tu obranu, na lavičku. Tak už mám ale taky nechci, že? Toho Albu ani koupit. Tak. Dáme, nebudeme na využívání náhradní, dáme mu důležitý hráč a týmu. Tak, Musa Dembele nebudu prodávat ještě, nechám ho. Ačko, výborně. Carter Vickers, 60 hodnocení, výborně. A i Jansen se zlepšil, paráda. Tak i Vincent Jansen.
Návrat po zranění, kdo pak sám vrátil? Christian Eriksen, perfektně, perfektně. Dáme ho okamžitě tady na lavičku místo Davise. Depay ještě není na lavičce, jo? Nebo spíš v základu až. Takže Kyle Walker chce ho Arsenal, takže nic nebude z toho. Ono mach na hostování do MK Dons, kde hrál mimochodem i Dele Alli v tomhle týmu. A to je zatím asi všechno, takže budeme se ještě na zlepšení našich hráčů. Zakončování, no to je paráda, jsem zlepšil zakončování. Alderweireld, výborně.
Kristina, ale už třeba nehráli. Ale Jansen bude taky dobrý, si myslím. Odduva to asi ne, ale kdo tu ještě taky dobrý? Fáze jo, ještě na hostování. Onomach, ten je taky jako hodně dobrý, si myslím. Ok, pokud se vám tento díl na FIFA 17 kariéry trenéra za tímto to nelíbili, dejte like, pokud ne, dejte dislike. A pokud ho dáte, napište dolů, proč to dali. My se při tím zápase vrhneme na zápas první ligovej proti Evertonu, po kterém nás bude potom čekat Crystal Palace. Takže dáme příští jako díl tyhle ty dva zápasy. Tak se uvidíme příště, tím teda čus.